Hezký dobrý večer z Letné, kde je 1 stupeň Celsia a hráči obou týmů jsou připraveni nastoupit ke druhému poločasu. V hledišti se tísní téměř 30 tisíc diváků a za brankou, kde v prvním poločase stál Petr Kouba, se do sebe pustili oba tábory příznivců a v těchto chvílích už se postiženého.